V roce 2010 se začaly dít velké věci na ministerstvu školství. Mají bojovat s těmi stereotypy, mají bojovat se stereotypním pojímání rolí mužů a žen. Vlastně tyhle fráze se objevují v tom plánu výchovy a péče už od jeslí. Mediální pozornost na funkční rodinu je vlastně minimální. Rodina je pro média zájem, jenom když se rozpadá. My jsme si na to nechali dokonce udělat jednu mediální studii. Transgender je, to nás ještě, myslím si, v České republice tahle debata čeká a čeká nás podle mě velmi brzo. Já si myslím, že Česká republika stojí na nějakém rozcestí a že my si tady ještě pořád můžeme vybrat, kterou cestou půjdeme. Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu našeho pořadu, kde vítám našeho hosta, paní Janu Jochovou ze občanského sdružení Aliance pro rodinu. Dobrý den. Dobrý den. Paní Jochová, já se vás hned nestám na začátek, protože vaše sdružení je celé kolem rodiny a manželství, tak jaký je váš osobní vztah k rodině a k manželství a proč jste se rozhodla působit v Alianci pro rodinu? Tak rodina je pro mě velmi důležitá, proto taky jsem v Alianci pro rodinu. Víte, já jsem jedináček. A jako jedináček jsem se vždycky cítila, jakože nějak jako potřebuju být ukotvená v té společnosti, v té své rodině a ani nemám moc příbuzných, takže pro mě jakoby mít víc dětí bylo hrozně důležité, abych vlastně měla nějaké vazby, struktury. A takže jsem se vdala a mám 3 děti, což v dnešní době je asi považováno za větší rodinu, byť se pohybuji asi v kruzích, kdy 3 děti není nějak mnoho. Je to spíš takový normální průměr. Ale jsem hrozně ráda, že je mám a do toho veřejného působení jsem se dala hlavně kvůli nim, kvůli svým dětem, kvůli tomu, abych mohla ovlivňovat společnost, ve které oni budou jednou žít a budou mít své rodiny. Prostě je to pro mě velmi důležité, tady tato věc. A co vás teda vedlo k tomu samotnému, k tomu působení? Jo? Že to asi není úplně, že by se každý, byť má tady tyto myšlenky a hodnoty, že by se rozhodl nějakým způsobem aktivně, ještě řeknu, propagovat a šířit? A to je pravda. Já jsem, když jsem byla na té mateřské dovolené, tak nechci říct, že jsem se úplně nudila, ale prostě jsem sledovala to veřejné dění, co se děje. Samozřejmě s dětmi bylo plno práce, ale mě trošku chyběl nějaký takový ten intelektuální rozhled, takže jsem si četla různé věci, co se kde děje a v roce 2010 se začaly dít velké věci na ministerstvu školství. Na ministerstvu školství se schylovalo k tomu, že chtěli přijmout jednotný koncept sexuální výchovy. A já jsem si přečetla nějaké metodické doporučení, které se k tomu chystalo a pak také příručku, která se jmenovala Sexuální výchova vybraná témata. A v té příručce byly popsány metody, které měly být na základních školách používány k tomuhle předmětu, nebo ne předmětu, ale k téhle oblasti výchovné. A když jsem si to četla, jsem si říkala, to prostě ne, tam byly principy porušování intimity člověka. Tam třeba se hrály takové hry typu, říkalo se tomu kompot, kde děti měly vlastně v nějakém kruhu školním si říkat otázky a ty otázky vlastně postupně jako šly do té intimní sféry člověka. Jako byly to smíšené družstva a třeba ta otázka mohla znít, kdo už menstruujete, vyměňte si židle, nebo kdo masturbujete a takové věci. A to jsem si říkala, že prostě do školy nepatří, že to není dobré, aby děti se tímhle způsobem něco učili a zvlášť ve škole jako veřejné instituci. Takže když jsem to četla, tak jsem si říkala, ne, tohle není něco, co považuji za normální, tohle není způsob, který chci, aby moje děti v té škole zažívaly. A vlastně jsem se potkala s podobně smýšlejícími rodiči a v té době se vlastně sformoval nebo obnovil výbor na obranu rodičovských práv a my jsme tehdy vlastně začali komunikovat s tím ministerstvem školstvím,
A vlastně tak jsme se dostali do nějakého centra dění. Podařilo se nám vlastně se domluvit, že nebude jednotný koncept sexuální výchovy, že vlastně tahle příručka dokonce byla stažena z webu ministerstva. Tehdejší ministr nám slíbil, že vlastně pokud ty rodiče budou nesouhlasit se způsobem výuky sexuální výchovy, tak je možné požádat o normálně vynětí z té výuky, protože prostě to je výchova. A my máme v listině základních práv a svobod napsané, že výchova je právem rodičů. Takže zrovna tady v tomhle ta výchova na školách se střetává s tím právem rodičů na to vychovávat své děti podle svých představ. A vlastně, když to máme v té ústavě, tak to by mělo být nadřazeno těm školním programům. Takže vlastně to byl tehdejší náš boj v tom roce 2010, aby tohleto ústavní právo pro rodiče zůstalo zachováno. A proto se nám vlastně tehdy podařilo shodit ten jednotný koncept a ono se to bohužel vrací v různých vlnách, takže rodiče se s ním mohou potkat i dneska, že sexuální výchova ve škole je vyučována způsobem, kterým se jim nelíbí. A pořád si myslím, že mají to právo vyjmout ty děti z této výuky nebo se třeba domluvit s tou školou, že by to chtěli mít jinak. Jo, tohle je vlastně téma, které, i když my jsme se vlastně za tu dobu našeho působení změnili z toho výboru na obranu rodičovských práv na Alianci pro rodinu, tak pořád ta výchova dětí je pro nás jako jedno z hlavních témat. Rozumím. To jde určitě z toho, co říkáte, slyšet, že vaši motivaci jsou ty děti, byly na začátku. Bych možná u toho přišel právě k otázce, jestli teďka jsme svědky toho, že zvláště v posledních letech vidíme tak nějak ze západu k nám přicházejí různé trendy, které, řekněme, přináší jiný koncept než právě ta tradiční rodina, řekněme, v našem západním stylu. To znamená, já se vás zeptám, v čem vidíte hodnotu té tradiční rodiny, která nějakým způsobem je tady zakořeněna vůči těm konceptům? Jako je vůbec tu rodinu možné nahradit? My jsme si ten význam rodiny uvědomili právě, když vlastně přestali ty boje o sexuální výchovu nebo nějak se ten stav stabilizoval, řekněme, k naší relativní spokojenosti. Ale pak jsme si, jak jsme sledovali vlastně to širší dění, tak jsme si uvědomili, že rodičovská práva bez rodiny není možné jak si hájit. Takže proto jsme vlastně jednak přejmenovali tu naši organizaci na Alianci pro rodinu. A do těch cílů jsme si dali, že budeme hájit všemožnými způsoby rodinu založenou na manželství. Tehdy jsme tam dokonce napsali jednoho muže a jedné ženy. A už je to pár let, to ještě vlastně ta kampaň za homosexuální manželství, kterou vlastně v České republice můžeme nyní sledovat poměrně intenzivně, vlastně ještě neexistovala. Takže vlastně my jsme ten vývoj tak nějak ani co, jako jsme ho prostě čekali, no asi jsme ho nějak předvídali. A ono se to stalo vlastně z těch západních zemích k nám vlastně přišel ten boj za homosexuální manželství. A pro mě rodinu nemůže nahradit žádný vztah dvou osob stejného pohlaví. Protože rodina je tady o dětech. A i když já nechci snižovat hodnotu svazků věrných jakýchkoliv osob, to nemám v úmyslu. Myslím si, že v této chvíli už znám i hodně homosexuálně orientovaných osob na to, abych si mnoha z nich vážila. A vím, že to nemají v životě jednoduché. Ale prostě ty jejich svazky jsou jiné. Nechci říct, že horší nebo lepší, prostě jsou jiné. A proto nemůžou být nazvány manželstvím, protože manželství tady je o těch dětech. My to máme i v současných českých zákonech napsáno, že manželství je tady od toho, aby podporovalo svazek muže a ženy. A vlastně to narození dětí. Teď si nevzpomenu na tu přesnou formulaci, která je v tom občanském zákoníku, ale je to o tom, že manželství je o dětech. Že ty manželé spolu vychovávají děti. Také jakékoliv dítě narozené do manželství, i kdyby třeba ta žena byla nevěrná nebo cokoliv, tak automaticky ten otec je ten manžel.
prostě to manželství je tady ochrana dětí, aby měli právo na oba dva rodiče. A to je něco, z čeho my nemůžeme ustoupit, protože děti jsou to nejcennější, co v té společnosti máme a je to záruka pokračování vlastně naší celé společnosti. Takže pro ty děti vlastně děláme to, co děláme. Pro ty budoucí generace naše. S vás zeptám, na co jste teďka narazila. V čem si teda myslíte, že pro ty děti má ta rodina největší hodnotu? Co se týče jejich vývoje? Právně je to už to, že když ta rodina je teda založená na tom manželství, takže to dítě vlastně zná své rodiče. Má v tom rodném listě otce a matku, kteří jsou ti manželé automaticky. Když ta rodina není sezdaná, tak vlastně ta žena nemusí do toho rodného listu nebo musí vlastně mít nějaké... Je to prostě komplikovanější, aby to dítě mělo zapsaného toho otce v rodném listu. Takže to manželství samo o sobě vlastně zaručuje nějakou právní ochranu dětí. No ale potom vlastně jde taky o tu psychologickou záležitost vývoje dětí. Víme, že máme nějakou vývojovou psychologii. A i když někteří lidé to považují za překonané, tak pořád je velké množství psychologů, řekla bych, že většina, která prostě říká, že dítě potřebuje oba vzory, matku i otce, k tomu svému správnému vývoji. A když jeden z nich chybí, tak pro to dítě je to vždycky těžká situace. Vždycky se musí vyrovnat s nějakou ztrátou, když tam není ten druhý vzor, mužský nebo ženský. Takže proto je rodina založená na tom manželství muže a ženy vlastně tím nejdokonalejším uskupením pro výchovu dětí. A ty naši oponenti často říkají, že vlastně velké množství rodin se rozvádí, nebo že někde se k sobě ty partneři nechovají úplně hezky, že to dítě poškozuje. To všechno je pravda. To všechno samozřejmě tak je, ale není to argumentem proti té rodině, kde je muž a žena. To není. To je prostě jenom nějaká patologie, která by se měla řešit. A v podstatě ta společnost by se měla věnovat tomu, aby podporovala muže a ženy, aby spolu vytvářeli kvalitní vztahy, aby ty děti mohly v nich dobře vyrůstat. A tomu by se měly vlastně věnovat všechny preventivní, nebo velká část preventivních programů, aby vlastně ti lidé, kteří vstupují do manželství nebo do toho svazku, že spolu chtějí mít dítě, aby vlastně ty jejich role byly podpořeny. A to se neděje, to je vlastně, a neděje se to na úkor toho, že se bavíme o tom, jestli ty jiné formy svazků nebo ty nové formy rodin, vlastně, že ta debata v tomhle zaniká. Já se možná zeptám, co jste teďka zmínila. Znamená, podle vás je současný recept spíš než hledat nějaké alternativy nebo nějaké jiné možnosti se zaměřit na to, co nějakým způsobem po staletí funkční a podpořit. Vy jste nastínila nějaké možnosti, nějaké preventivní programy, ale jak vlastně společnost by mohla nebo reálně může právě tu rodinu podpořit? A to, ať se bavíme od nějaké psychologické podpory po nějakou případně materiální. Máte nějaký návrh? Tak určitě máme mnoho nápadů, kde by ta rodinná politika, protože tohle už je oblast rodinné politiky, měla být posílena. A ono vlastně to začíná už v té škole svým způsobem. Záleží, k čemu vlastně ty děti budeme vychovávat a k čemu je povedeme. Že když my jsme se tehdy bavili o sexuální výchově, tak jsme třeba zjistili, že ze škol zmizelo něco, co tam bylo v dřívějších osnovách celkem pevně zakotvené, a to je rodinná výchova. Já sice chápu, že škola jakoby tohle třeba nevyučovala vždycky dobře, ale aspoň to tam nějakým způsobem bylo přítomno, že ta rodina je důležitá a že ty děti se dověděly něco o rolích žen, o rolích mužů, jenomže v té dnešní společnosti je vlastně úplně téměř sprosté slovo říkat role žen a role mužů, že by mohly být odlišné, protože my tady ještě máme něco jako gender. Vlastně to je takový nový koncept sociálního pohlaví, nebo jak to říct.
A ten vlastně rozbíjí tenhle koncept, že by ženy měly mít nějaké jiné role než muži. A tudíž vlastně ta rodinná výchova na školách vůbec vlastně neprobíhá. Takže kdybychom vlastně se chtěli vrátit k tomu, tak si myslím, že to by taky hodně pomohlo, že místo, abychom zaváděli mrané výchovy a tak dále, tak abychom se mohli vrátit k tomu, co dřív bylo ve školách běžné, že holky si povídaly o holčičích věcech, kluci si povídali o klučičích věcech, probíhalo to prostě odděleně a aby si ty skupinky rozdělené podle pohlaví říkaly to, co je typické pro kluky a typické pro holky, tak to si myslím, že by bylo dobré taky. A druhá věc je, že my víme, že spousta vlastně dětí, které pocházejí z rozvrácených rodin, takže vlastně pak mají vyšší pravděpodobnost, že oni sami vlastně ten vztah svůj v dospělosti neudrží. Takže myslím si, že ten stát by mohl třeba podchytit tyhle mladé lidi nějakým způsobem a jakoby vlastně jim sdělit, že tuhle pravděpodobnost mají a vlastně dát jim nějaký podpůrný program pro to, aby se jim to nestalo, protože ta primární prevence je zaměřená právě na to, aby se nám ty vztahy nerozpadaly, abychom dokázali vytvořit trvalé a věrné svazky, které pak jsou ty nejvhodnější pro výchovu dítěte. A to se třeba neděje dneska. Rozumím. Takových programů je velmi málo. Vy jste zmínila problematiku transgender. Považujete tento trend, který nějakým způsobem k nám do Evropy postupně jde ze západu, anebo obecně další rizika pro současné děti, řekněme z pohledu toho tradičního, považujete jako za závažné? Ono se to možná dosti dotýká té rodiny, když mluvíte o roli muže a ženy, pokud ty rozdíly tam nějak nejsou. Transgender je, to nás ještě, myslím si, v České republice tahle debata čeká a čeká nás podle mě velmi brzo. My z těch západních zemích víme třeba, že ve Velké Británii obrovsky narůstá procento malých dětí, třeba na prvním stupni základní školy, které si nejsou jisty svým pohlavím. To znamená, že vlastně ti chlapečci a holčičky nevědí, jestli jako to je skutečně u nich tak v pořádku, že jsou v souladu se svým biologickým pohlavím, nebo jestli by se neměli zařadit do těho programu na přeměnu do pohlaví jiného. A vlastně bychom si měli klást otázku, čím je tohle způsobeno. My asi víme celkem jistě, že někdy se to opravdu stane. Že někdy se ten člověk prostě narodí a není prostě úplně v souladu s tím svým pohlavím. Myslím si, že takových lidí skutečně pár existuje. Ale proč najednou máme tak prudký nárůst a on je vlastně i v České republice. Jakoby my tady máme některé sexuology, kteří se tomu věnují a ti také říkají, že vlastně to procento dětí i u nás roste, které to tak jako začínají cítit. A na západě máme velké množství celebrit, které vlastně, když se jim narodí dítě, tak veřejně do všech médií říkají, že je budou vychovávat takzvaně genderově neutrálně. To znamená, že svému čerstvě narozenému chlapečkovi neřeknou, že seš chlapeček, ale budeš to. Nebo holčičce to taky neřeknou. Prostě budeš to, budou ji oslovovat genderově neutrálním jménem, genderově neutrálním příjmením, nebudou jí nabízet takové ty modré barvy typické pro chlapečka nebo růžové pro holčičku. Prostě nechají tomu dítěti absolutní svobodu. A to je podle mě úplně špatně. A tím, že je to v těch médiích, tak vlastně i ti obyčejní lidé, kteří rádi sledují život celebrit, tak vlastně se tím začínají, ve svých myšlenkách se tomu začínají vlastně věnovat. A začíná, jak se o tom mluví, čím víc se o tom mluví, tak vlastně tím víc to procento těch dětí narůstá. Já neříkám, že se o tom nemá vůbec mluvit, nebo že to nemá být, že to má být nějaké tabu, to vůbec ne. Ale když se vám stane to, že na té škole je jedno dítě, které má nějaký takovýhle problém,
A teď přijde do té třídy prostě sexuoložka vám dělat školení celé té třídě, jak se k tomu dítěti máte chovat, jak ho máte genderově neutrálně oslovovat, nebo jak vlastně je Anička najednou Pepíček a Pepíček už může do těch pánských šaten, byť teda pohlavní orgány pánské nemá, tak vlastně tím se znejistí celá škola. A my jsme vlastně podali podnět, protože tenhle případ se v České republice stal. My máme už v České republice děti na prvním stupni základní školy, které se takhle cítí. A máme taky progresivní sexuology, kteří prostě jsou schopni jít před celou třídu a udělat jim tam takovouhle revoluci. A proto my jsme vlastně podali podnět na Českou lékařskou komoru, aby se k tomu vyjádřila, jestli tohle je v pořádku. Myslím, že podobný podnět řeší i Česká školní inspekce, protože ty školy se k tomu taky musí nějak postavit. A jako vyhovět těmto rodinám, které mají tento problém, že tím způsobem, že vlastně udělají revoluci na té škole, ve smyslu, že znejistí celou tu třídu, když najednou z Aničky se stane Pepíček a bude to třeba v první třídě základní školy. To je vlastně strašně nebezpečné pro ty ostatní děti. Dřív se na tyto problémy nabízela konzervativní léčba, to znamená psychoterapie. Prostě to dítě chodilo někam povídat si a máme k dispozici jednu studii zahraniční, kde úspěch této konzervativní léčby byl v tom, že z 25 dětí pouze asi 2 nebo 3 děti, teď nevím ten poměr, zůstaly po té psychoterapii, zůstaly v tom svém utvrzení, že teda spadají do toho jiného než biologického pohlaví. A tyto děti pak samozřejmě mohly podstoupit nějakou tu biologickou operaci nebo tu změnu pohlaví operací. A dneska vlastně ta psychoterapie se nenabízí. Dneska se nabízí blokátory puberty. Takže ty děti, které to zjistí ještě před pubertou, tak v době, kdy jdou do puberty, tak aby holčičkám nenarostly prsa, tak se jim dávají léky na blokaci puberty. Někdo tvrdí, že jsou úplně bezpečné, ale my máme ze zahraničí, právě sledujeme vlastně různé ty příběhy a víme, že to není pravda. Dokonce, protože jak jsou tam oni ve všem dál, tak tam je nějaká osoba, která, myslím si, říká Charlie Evans. A Charlie Evans byla holka, která vlastně dostávala tyhle léky na blokaci puberty. Prostě necítila se dobře ve svém pohlaví ženském. A pak už byla před tím rozhodnutím, že teda jde na tu operaci, kdy jako uřežou ty prsa a všechno. A ona najednou zjistila, že to už nechce. Že vlastně jako ta operace jí v tom jejím psychickém stavu, kdy se necítí komfortně nějak, jako vůbec nepomůže. Naopak se toho lekla a vlastně začala zjišťovat, že na ní a ještě na spoustě jejich známých, protože ona samozřejmě žije v té transgender komunitě, bylo spáchané obrovské zlo, že jim zkazili život tím, že jim dávali tyhle léky, tím, že je začali posílat na ty operace. A že vlastně ten jejich problém, který měli v té pubertě nebo před pubertou, vlastně tahle přeměna na to druhé pohlaví vůbec nevyřešil. A oni chtějí zpátky. Jenomže ono to už dneska nejde. A nejenom, že to nejde. Tihle lidé, kteří vlastně podstoupili tu proměnu, tu trans operaci, nebo já nevím, jak to říct, tak tihle lidé vlastně jako začínají být nenáviděni v tom, mainstreamu nebo v té komunitě, protože oni vlastně najednou nejdou s nima. Oni vlastně se postavili proti něčemu, co je vlastně v téhle chvíli už i docela velký biznis a vlastně ideologie svým způsobem. Takže jako oni vlastně jsou trošku umlčováni. Je to stejné jako s těmi dětmi, které vyrůstaly v homosexuálních párech a které třeba dneska říkají, že to není dobře, že jako by chtěli mít toho otce a matku. Tak vlastně tyhle děti jsou taky umlčovány nebo taky jim není dopřáván dostatečný mediální prostor jako těm, které jsou samozřejmě jako úplně v pohodě a používá se to jako argument ve prospěch homosexuálních svadeb. Jak jste teďka mluvila, tak se mi trošku
přišel na mysl film, který byl velmi populární, když jsem byl mladý, jmenoval se Policajt ze školky s Arnoldem Schwarzeneggerem. Tam je taková zajímavá scéna, které jsem, když jsem ji teďka viděl, jak jsem přemýšlel, jestli by vůbec těch Spojených státek prošla, kdy ten Arnold Schwarzenegger přijde do školky jako ten policajt nebo voják a potom tam to jedno dítě vstane a řekne, kluci mají penis, holky zase vagínu. Tak jsem přemýšlel, jestli opravdu by to bylo teďka košer. A mě v souvislosti s tím napadlo právě vzhledem tomu, co jste říkala, jestli tohle všecko není vlastně problém toho, že se rozpadá ten tradiční koncept muže a ženy. Že když to vezmeme, podíváme se zpátky, tak ty role byly velmi jasně vyčleněné, bylo jasné, jaké jsou úlohy muže, jaké jsou úlohy ženy. Mně se často vrací takový koncept, když by lidi žili v jeskyni, tak že muži musí přenést tu energii zevnitř, musí ulovit nějakého mamuta, dejme tomu, v prehistorických dobách. Naopak zase ženy se starají o ten oheň, o tu domácnost a vlastně je tam všechno velmi jasně dané. Nemůže to být třeba důsledek toho, že v podstatě se ztrácí tady tyhle role, ty rozdíly často splývají nebo jsou naopak a potom to vnáší to zmatení, řekněme, do těch dalších generací. S čím my se v Alianci pro rodinu vlastně taky hodně potýkáme a to je gender, to je právě ten sociální konstrukt pohlaví, který se čím dál víc dneska odděluje od toho biologického pohlaví. Oni vlastně říkají, že ty souhrny ženských a mužských vlastností můžou mít lidi bez ohledu na to biologické pohlaví, což v určité míře je pravda. Ale pořád platí to, že když se narodíme jako muž či žena, tak prostě máme nějaké jiné fyziologické stavbu těla, máme jiné hormony a ta biologie nás taky vlastně předurčuje k tomu, abychom měli nějaké role. A to vlastně ale koncept té genderové, a já už říkám ideologie, vlastně popírá. My se třeba potkáváme s různými materiály studijními, které se dávají do škol. Vlastně říká se tomu genderově citlivá výchova. A ta genderově citlivá výchova v podstatě říká, že mezi muži a ženami vlastně nejsou žádné rozdíly. Že ty rozdíly jsou jenom sociální. A že ty sociální rozdíly musíme odbourat. Já jsem nedávno viděla příručku, která byla pro volbu povolání, podle jako genderově citlivá volba povolání. Kdybyste jako nevěděli, o co jde, tak tam jsou dva příběhy, to příběh Alexandra a příběh Alexandry. A vlastně ty příběhy začínají, Alexandr je 13-letý chlapec, Alexandra je 13-letá dívka. A pak ty příběhy jsou úplně stejné. A vlastně ten, kdo je čte, ten žák, vlastně si z toho má odnést, že to 13-letý chlapec a 13-letá dívka je ten sociální konstrukt. Ale pro mě je to pořád jako biologický fakt, biologická danost. A v tomhle právě považuji ten gender za ideologii, že vlastně chce říct těm dětem, je úplně jedno, jaký si vyberete pohlaví. Vy se nemusíte vázat na to, že ty seš holka, vážíš 35 kilo z postelí a prostě můžeš várat do dolů klidně. Jako kdyby se vracel ten komunismus, kdy ty komunisty opravdu chtěli ženy nahnat do práce od těch dětí, tak vlastně ta genderová ideologie jakoby tohle znova oprášila a vlastně teď říká holčičkám, ty můžeš být raketový inženýr. Ano, určitě malé procento dívek může mít větší hladinu nějakých mužských hormonů, může prostě mít mužské způsoby a může třeba být dobrá v oborech, které jsou spíše typicky mužské než ženské. Ano, může být holka skvělý raketový inženýr, ale bude to jedna z tisíce, když to těch kluků bude z tisíce mnohem víc. Prostě je to nějaký průměr, je to prostě biologicky taky dané. Ne jenom, ale taky. A to ten gender už prostě tady tohle jaksi v těch svých konstruktech vlastně nezohledňuje. A tuhle genderově citlivou výchovu cpe už vlastně nedávno, my jsme se s tím potkali v jeslích už i.
Je to hrozně zvláštní, ale současná ministryně práce a sociálních věcí paní Maláčová vlastně má teď jako prorodinné opatření. Já se tomu směju, protože pro mě to není prorodinné opatření, ale ona jako prorodinné opatření chce jesle, aby vlastně byla obrovská dostupnost jeslí. A v tom jejím nějakém pilotním ověřovacím programu pro mikrojesle, což je ještě jako podskupina těch jeslí od 6 měsíců věku dítěte, tak vlastně tam dali takový revoluční plán výchovy a péče. A revoluční je v tom, že na tom pracovalo hodně odborníků a odbornic, protože ten genderový jazyk, jak je hrozně korektní, tak používá odborníci a odbornice a odborníci. Nemůžete tam použít nějaké jako neutrální zájmeno, protože to by se ty lidi mohli naštvat. Takže ten kolektiv odborníků a odbornic byl z mého pohledu velmi nevyvážený, protože tam, že nebyl žádný muž, ale oni napsali ten plán výchovy a péče a v tom vlastně byly to ženy, některé byly pedagožky, ty asi psaly tu odbornou pedagogickou část, a některé byly opravdu ze spolků, které vlastně tady prosazují tu genderovou ideologii z mého pohledu. A ty tam prostě začaly říkat, že není dobré děti dělit podle pohlaví, dokonce ani podle věku, že musí být smíšené skupiny, že ty učitelky nesmí nebo nemají nabízet dětem hračky jako pro typicky, které jsou typicky jako chlapecké a typicky holčičkovské, prostě musí jim nabízet všechno všem. A vlastně mají bojovat s těmi stereotypy, mají bojovat se stereotypním pojímání rolí mužů a žen. Vlastně tyhle fráze se objevují v tom plánu výchovy a péče už od jeslí. A aby to nebylo málo, tak vlastně v seznamu doporučené literatury je třeba i knížka z oficiálního lesbického nakladatelství Lepres, která se jmenuje Jura a Lama a je o chlapci, který má dvě matky. Takže vlastně jako by ta progrese tady v tom už postoupila opravdu až do jeslí. A na druhou stranu, já jako nechci nikoho strašit a musím říct, že většina asi učitelek ve školkách a školách je pořád ještě normální, jo, že ono se jim tyhle ideologie neprosazují snadno. A vlastně prosazují hlavně zhora, to znamená, že to je v těch různých materiálech. Ale to, aby to ty učitelky začaly používat, tak to ještě jako tak daleko nejsme. Byť samozřejmě už existují dneska ty dobře vychované, které už prošly těmi genderovými kurzy a studiemi a ty to teda už prosazovat budou. Tak taková je situace. To jsem se chtěl jako zeptat, jak jste zmiňovala ke konci, jako jestli to je závazné pro učitele nějakým způsobem tady tuhle politiku přejímat? Zatím je to jenom doporučené. Není to závazné, je to prostě vzorové, ale už to, že to visí prostě na webu Ministerstva práce a sociálních věcí, protože jesle a dětské skupiny nespadají pod Ministerstvo školství, ale pod Ministerstvo práce a sociálních věcí, tak vlastně to doporučené je takové... No, když vám doporučím něco já, tak to vlastně můžete hodit do koše a není to vůbec ani trochu jako zajímavé, že? Ale když to doporučí Ministerstvo školství, tak je to prostě určité vyhlášení směru, kam se to má ubírat. A to mi přijde nebezpečné. I když je to zatím jenom doporučující. Ale pokud vlastně bychom velmi rádi teď docílili toho, aby vlastně tyto metodiky a tyhle věci byly z toho webu staženy, protože když už tam jednou jsou, tak to považujeme za nebezpečné. Rozumím. Já se teďka dostanu k jedné vaší aktivitě, kterou děláte. Vlastně už je to tuším 4. ročník Dne pro rodinu. Ano. Letos v září, který proběhl. Mě by zajímalo, jaké na to máte ohlasy. Jaká je účast, roste, klesá, je stejná a zkrátka, co na to říká naše společnost. My jsme ty dny, Den pro rodinu, ono má taky vlastně něco, on vznikl z takové protestní, nebo ne protestní, ale takové vedlejší akce, jako vedlejší produkt Prague Prideu. Když tady začínali pochodovat vlastně LGBT komunita za svá práva, tak v tomhle rámci bylo několik protestních, bylo vlastně vzniklo několik protestních skupin.
A my jsme se vlastně sformovali z jedné z nich, ale s tím, že jsme nechtěli být jenom protestní skupina, ale chtěli jsme prostě dodat tomu nějaký pozitivní program. Na druhou stranu jsme si byli vědomi, jak je rodina v médiích vlastně hrozně nezajímavá. Jak mediální pozornost na funkční rodinu je vlastně minimální. Rodina je pro média zájem, jenom když se rozpadá, že je nějaký bouřlivý rozchod, nebo rodina je hodně v médiích, tak je jako sociální problém, dávky. Jo, to je vlastně v těchto, my jsme si na to nechali dokonce udělat jednu mediální studii, která vlastně za rok 2017 vyzkoumala vlastně všechny, nebo spočítala všechny zmínky o rodině v všech médiích. Byla to jako jedna z největších studií, která ta agentura Newton Media dělala. A vlastně pak jsme to nechali hodnotově různě rozřadit, jaké konotace, v jakých vlastně, jako jak se na tu rodinu ty média dívají. A skutečně nám vyšlo, že rodina jako je v médiích vlastně nejvíc zmiňovaná v souvislosti s dávkami a sociálním systémem. A to vlastně jako vyřazuje ty funkční rodiny z toho mediálního zájmu. Protože jako pozitivní rodina, tak to byly třeba celebrity. Třeba Tomáš Klus, ten zpěvák v té mediální pozornosti, tak ten tam byl jako nejčastěji jako zástupce funkční rodiny. Tehdy ještě neměl nějaký skandal s nevěrou a tak. Takže tam jako ten zastupoval ty funkční rodiny. Tak to nám přišlo jako hodně smutné. Ale teď já se vrátím k tomu Dnu pro rodinu. Proč jsem to vlastně celé říkala? Je to proto, že vlastně my jsme tušili, že jako ta naše akce, kdyby byla v jiný termín, než je Prague Pride, tak by vlastně nepřitáhla žádnou mediální pozornost. Takže proto jsme ty první ročníky, ty tři, dělali vlastně nějak navázané na tady tuto akci. Ty první dva, tuším, proběhly přímo ve stejný den jako Prague Pride. A ano, média přišla. Vždycky přišla, protože prostě to vnímali jako nějaký střet. Byť my jsme jako říkali, že nechceme, že jenom si chceme z té mediální pozornosti té menšině tu pozornost taky převést na tu funkční rodinu a na to, že by měla být podpořena. Tak oni to pak jako trošku, jako nějaké zmínky o tom v médiích byly o nás. A jenomže vlastně ten Prague Pride a ta naše akce probíhala o prázdninách a v Praze. No a Praha, jak asi víte, bývá v letních měsících velmi rozžhavená jako sluníčkem a rodiny taky, co bydlí v Praze, tak rádi jezdí na dovolenou. Takže naše účast nebo účast na tomto Dnu pro rodinu pro nás nebyla jako úplně takovou, jakou bychom si ji představovali. Takže jsme začali uvažovat o změně konceptu téhle akce. Ale to jsme ji neměli o prázdninách, neměli jsme ji vůbec navázanou na Prague Pride, protože taky samozřejmě ta kritika ze strany Prague Prideu byla, jako, že proč se na nich přeživujeme a tak dále. Tak jsme se rozhodli, že to prostě uděláme jinak. Měli jsme největší letos účast, bylo to možná až ke 2000 lidí, si myslím, že přišlo na tu naši akci. A z mého pohledu to byl jako velmi povedený ročník až na tu mediální pozornost. Protože ta naše obava, že česká média to vůbec nebude zajímat, když to nebude v nějakém konfliktu, ta obyčejná rodina, tak se potvrdil. Takže Česká televize, která v červnu věnovala pozornost manifestaci nebo demonstraci před sněmovnou LGBT komunitě za to manželství pro všechny, kde jich bylo asi, těch lidí tam bylo asi 12, jako tam téměř nikdo nebyl jako na té manifestaci, tak tomu věnovala reportáž v hlavních zprávách, v tom hlavním zpravodajském pořadu, co mají na ČT. A my, když jsme měli 2000 lidí v září, tak Česká televize tomu nevěnovala absolutně žádnou pozornost. Někteří naši účastníci si na to stěžovali u Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, ale Rada pro rozhlasové a televizní vysílání to odložila, že prý to nespadá do její kompetence, protože oni to jako nemůžou dohledat, jestli to někde bylo nebo nebylo. A ještě těm lidem psali, že já jsem vlastně byla letos v jednom pořadu na České televizi, který se teda vůbec netýkal tady těch rodinných témat, ale bylo o školství a bylo to u paní Jilkové v kotli, ale v tom pořadu Máte slovo, tak to pro ně jako
vlastně tím jako odbyli ty lidi, že teda už jsme jako nějakou mediální pozornost měli a vlastně řekli, že se tím nebudou zabývat. Takže my v současné době, protože tady nejde o nás nebo o to, jak já často jsem v televizi, mě je to úplně jedno, ale tady jde o ty dva zákony, které leží ve sněmovně. A ve sněmovně leží v této chvíli zákon o tom, aby to manželství se takzvaně otevřelo všem, tedy abychom v České republice v právním řádu měli homosexuální manželství jako oficiální institut. A pak je tam ještě protinávrh de facto, který chce, aby manželství muže a ženy bylo chráněno ústavou, aby prostě v našem ústavním pořádku byla věta manželství je svazek muže a ženy. Tyhle dva zákony vlastně jdou proti sobě, ale mají stejnou váhu. Dokonce, když se to měří silou veřejných petic, my jsme, tak vlastně ta naše protistrana dělala veřejnou petici, měli asi 70 000 podpisů, nám se podařilo nazbírat přes 100 000 podpisů, takže můžeme říct, že za těmi zákony stojí jako velké početné skupiny lidí a za tím naším, za tím, co podporujeme my, za tou ústavní definicí manželství, stojí ještě větší procento lidí než za homosexuálním manželstvím. A Česká televize má vlastně formát veřejné služby, takže by o obou skupinách obyvatel měla informovat vyrovnaně. Je to v mediálním zákoně dokonce. A my se domníváme, že se prostě tady něco takového neděje. Že ta ústavní definice manželství je v České televizi vlastně zdůrazňovaná mnohem méně než to homosexuální manželství. Takže vlastně teď také vlastně si necháváme zpracovat mediální analýzu, která se bude týkat těchto dvou zákonů, jak často je ve zpravodajství a v publicistice České televize vlastně, jak byla za ten poslední rok obsažena a pokud vyjde to, co my se domníváme, tedy že vlastně ta ústavní definice manželství je v Českou televizi výrazně podhodnocena, tak pak s tím půjdeme znovu na tu radu pro rozhlasové a televizní vysílání a budeme doufat, že když máme ty data, nebo budeme mít ta data, že teda nás už rada neodmítne a že s tím něco udělá, protože to je v jejím popisu práce. Se vás zeptám na závěr, jako vidíte perspektivu pro řekněme tradiční rodinu v České republice? Já si myslím, že Česká republika stojí na nějakém rozcestí a že my si tady ještě pořád můžeme vybrat, kterou cestou půjdeme. A jestli tu rodinu, já nemám ráda slovo tradiční, já se omlouvám, protože ty tradice se přece jenom trochu vyvíjejí a si myslím, že rodina založená na vztahu muže a ženy se prostě nevyvíjí, že to je prostě jako nevyvíjí ve smyslu, že by tam šlo přidat nějakýho muže nebo ženu nebo že by tam prostě mohl být zrušen vůbec ten koncept toho mužské, ženské komplementarity. Si myslím, že stojíme na tom rozcestí, jestli tedy jako zůstaneme v tom konceptu přirozené rodiny, anebo jestli rozvolníme tyhle vztahy a vydáme se tím směrem, kde už ty země na západě vlastně jsou. To znamená, že z mého pohledu to spěje k nějakému rozkladu úplnému. A já myslím, že my nemusíme ještě jako tím rozkladem a rozpadem té společnosti jít, že my si ještě můžeme zvolit dobře, už jenom proto, že jsme zažili různé totality a víme, že není dobré jakoby si na sebe dát zase nějaký diktát, nějaké ideologie. A já si myslím, že ten gender a ta diktatura menšin, která jako na tom západě fakt je, tak že u nás být nemusí. Že se můžeme rozhodnout z mého pohledu správně. Mňuchová, děkuji vám za rozhovor. Jo, taky děkuji.